takhle hodit. Jo, pojď, dones. Tady. Pojď, to není on, hledej, hledej. Hledej, tam je. Tam je, přines. Hledej. Tak, ticho, hledej, hledej. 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 Pojď, práci si žereš. Dronou nož. Tak běž do vodičky, běž, je to o to. No to nestačí, to nevěřím teda. Není hloupý ten pejk. Ne. To si víš, že to jde. No už nemám, co bych ti hodila tu cenu. Půjdem, jo? Pojď, jdeme. Nemám. No pojď už. Pojdeme. Pojď, pokračujeme. Tam dojdeme. Ahoj, ahoj. My jdeme. Tak, dobře. Hádej